Zdarec lidičky, já vás zdravím a vítám vás u nového videa z Farming Simulatoru 15 a z mapy Czech Valley by Coufey. Ano, je to další díl. Já vám chci strašně moc poděkovat za docela dost velkou účast na livestreamech, který teď byly, myslím, že byly tři, takže super, vyzkoušeli jsme si to a hodlám v tomto duchu pokračovat. Budu live streamovat, jak jen to bude možný, a opravdu děkuju vám všem, kteří chodíte na ty live streamy a na ty vaše ohlasy. Je to naprosto úžasný. V dnešním díle, jak jistě vidíte, jsem si pořídil tady sekačku a budeme sekat toto pole. Já už jsem teda začal, jenom jsem to prostě zapnul a uvidím, já dám asi ještě trošku hru na hlas, jenom se tady otočím. Tak já to chci vzít ještě tady, protože tady to nemám dodělaný, tak ať to trošku vypadá. A pes mi tady ty vole bručí. Tak, jenom se tady trošku srovnáme a budeme pokračovat v povídání. Ale ty jsem skončil. Je to super. Já teď zkouším mikrofon dát trošku jinam, aby nebyl tolik slyšet volant, i když to asi bude stále stejný, nevím ještě, ale uvidíme. Jinak, koupil jsem sekačku a dneska, jak vidíte, mám docela dost peněz. Je to tím, že jsem prodal veškerý, nebo veškerý, ještě tam mám všechno prodaný, ale docela dost jsem vyvozil tý silážní jámy do bioplinky, takže budeme v tomhle duchu pokračovat, začneme plnit druhou jámu a naplníme ji už kompletně, nebudu to zatím to, protože jsem potřeboval peníze, tak jsem ji zakryl, nechal skvasit a začal jsem to odvážet do bioplinky, takže já teďkon tu prostřední jámu, která je na tom bioplynu, tak určitě ji naplním celou, takže tady to pole tak bude dvakrát, třikrát budu muset pro to posekat. Naplníme to travní směsí, protože je to takový jednodušší teď momentálně, i když je pravda, že kukuřice tam je zase táhne hned okolo nebo hned vedle, takže to taky není problém, ale nemáme zatím řezačku a tohle mi přijde jako nejjednodušší způsob zatím, jak vydělat si pár peněz, protože nechci cheatovat. Opravdu jsem zde nepoužil ani jeden cheat a měl jsem problém s tím balíkovačem, teda musím říct, asi jsem tam něco podělal, protože dneska mi nešlo načíst mapa vůbec, nešel mi načíst save, tak jsem musel ten balíkovač, ten list se musel vyhodit. A byl tam problém spíš s balíkem, s nějakýma balíkama mi přišlo, takže bohužel jsem přišel o všechny peníze, které jsem dal do toho a o všechny balíky. Bohužel je to špatně, nevím, co to tam bylo za problém, ale to je teď vlastně už konec konců jedno. Tak já jsem chtěl zase zesílit ten zvuk, že jo. Tak momentíček, trošku zesílíme, na 50 stačí. Já si myslím, že to by mohlo dobrý, protože včera u streamu to bylo taky na 50 a bylo to v pohodě, co jste říkali, takže já si jenom stlumím tady zvuk, abych ho neslyšel moc a vy, abyste slyšeli všechno, co je potřeba. Tak, výborně. Já doufám, že všechno dneska proběhne OK, teda teďka vypneme ten a já bych potřeboval i... A sakra. Takže já když to vypnu, já to zvednu. Mě vadí, že já nemůžu zvedat vlastně, už jsem to říkal i dřív, jo, když jsem natáčel, tak mě hrozně vadí, že já nemůžu zvednout všechno najednou. Jak přední, tak zadní hydrauliko a musím to prostě takhle pracně zvedat. A nevím, jestli na to existuje mod nějaký. Jo, to škoda docela, to mě vadí docela. U 13 to tak bylo, myslím. U 13 se zvadaly oba dva, jak předek, tak zadek. Mám takový dojem. A nebo jsem si tam mohl zvolit, možná to tady taky můžu. Nevím, pracovníka, vypnout sekačka, složit sekačka, zvednout sekačka. V. No a to je ten zadek.
Zobrazit crossplay, jasný, tak nic. Hele, to řešit zatím nemá to cenu, teď momentálně to tady nad tím špekulovat. Já si ještě tady objedu jednu souvrtět, nejezdím mimo. Takže mám dvakrát to obětý tady. No a pak to bude muset nějak nařádkovat, no. Což bude problém. Což bude velký problémeček, asi. Uvidíme. Jinak dneska večer jdu do práce, takže tohle video vychází zřejmě v sobotu a nebo v neděli, ještě nevím. Protože teď mě Farming Simulator hodně baví, tak to tam sem budu cpát ty videa, pokud dovolíte. Co nejvíc i samozřejmě s těma streamama, který vám, s kterým mám strašnou radost. Teď jsme dali, včera jsme dali hodinu a půl dlouhý livestream, což je naprosto úžasný, já jsem z toho strašně rád a myslím, že to úplně stačí v těch hodinách, protože je to jak, je to prostě na to, na ten internet, co tady já mám, tak je to naprosto fantastický a pokud to takhle půjde dál, tak jedině dobře samozřejmě, pokud budou livestreamy dlouhé hodinu a půl, tak budu spokojený maximálně, to takový akorát. Není to nic extra, ale samozřejmě ty moje pár pětihodinový livestreamy, který bych rád dělal, tak bohužel to asi nedám. Možná někdy v noci nebo to, ale to je. Tak, uvidíme. Jinak, objednal jsem si držák mikrofonu. Držáček mikrofonu jsem si objednal, který by teoreticky možná mohl i trošku pořešit problém. Je, ježmarja, já jsem si zavadil to, no nevadí. Který by možná mohl pořešit trošku problém s tím volantem, s tím zvukem, protože mě to docela dost vadí taky, ale bohužel s tím zatím neumím nic udělat, nedá se ho nic dělat. Ale tohle jsem chtěl máštout. Tak uvidíme, doufujeme, že si něco provedu a doufám, že to bude OK. Snad. Tak, výborný. No a teď začneme jezdit napříč jenom, prostě, prach zprostě. Mě poslední dobou baví jezdit z pohledu třetí osoby, já doufám, že vám to nějak extrémně nevadí. Ale nevím, prostě to je takový, mě se baví, prostě mě se líbí, začínají se mi hrozně líbit tyhle ty John Deere. Akor tenhle ten je fantastický a líbí se mi celkem, jak je zašpiněný, že to není extra, ty kola by mohly být méně teda, ale to nevadí, nebudem si zase stěžovat, protože nebudeme furt na každém módu hledat nějaký chyby. Tenhle mod je naprosto úžasný, ten John Deere, opravdu, já si dělám všechno, podívejte se, kolik už mám třeba litrů paliva, takže, a chci si sem stáhnout nějakou reálnou spotřebu paliva, jestli existuje nějaký mod, já myslím, že to bylo more realistic, ale ve 13 myslím, a sakra, tak to nevím, jestli tady něco takového bude. Ale nevadí, to už nemá nějak moc smysl řešit, uvidíme. Jinak těším se hrozně na Farming Simulator 17, nemám o tom zatím žádný moc velký informace, ale co jsem slyšel, tak by autoři měli dát tak trošku na komunitu. A slyšel jsem, že by tam mohlo být víc značek, že jsou podepsané nějaký práva nebo co, ohledně jiných značek, takže uvidíme, který třeba i ve Farming Simulator nikdy nebyly. Jako v originálním Farming Simulatoru, nemyslím ti módy, samozřejmě módy jsou miliony módů, takže prostě, o miliony možná ne, ale hrozně moc módů je. Takže určitě to je super. Fajn. Tak již, jak jsem to tady jel, trošku prazvláště, ale to nevadí. Takže budeme mít posekané celé pole tady. Což je velice dobře. Já bych teoreticky mohl i něco nasypat kravám, ale momentálně chci si vydělat na té bioplince docela dost peněz, aby jsme pak si mohli nakoupit pořádný stroje, potřebuji řezačku samozřejmě nějakou koupit. A k tomu jsou samozřejmě potřeba prachy, no. Takže se snažím prostě, včera jsem třeba celý večer se snažil, já vám to ukážu, co mi to teda dělá.
nastavit crossplay, aby mi jezdil do Pioplinky automaticky a nemusel si bych ho ovládat já, jo. Bohužel, no vidíte sami, za chvilku vám to ukážu, jen tady dosekám tohle pole a uvidíte, co mi to dělá za neplechy. Nebo neplechy, prostě mě přijede k tomu, aby vyložil, mám to dobře nastavený. Koukal jsem na návody, určitě to mám dobře nastavený, ale prostě mi nechce vyložit tu siláž, mi nechce vyložit prostě do toho vykládacího místa. Ujíte sami, já vám to hned ukážu, vydržte chvilku. To už natáčíme 10 minut, ale ty vole, to letí úplně neskutečně, to je šílené. Jinak v noci teda, řešil jsem to včera do 2 hodin rána, skončil jsem vlastně v 10:30 stream a od té doby jsem vlastně do těch 2:30 jsem snad hrál Farming Simulator a furt jsem to tady řešil. Posekal jsem nějaký pole kombajnem, přišel jsem i na to, co mi to dělalo v minulém streamu, jak mi furt se překlápěla ta lišta, tak ano, to mi dělalo po každý skoro a už jsem byl tak zoufalej, že jsem teda přišel na to, jak to vyřešit trochu, a to tím, že jsem udělal jednoduchou věc, a to že vždycky dám položím tu lištu dolů. Sakra, mám něco v oku. Au. To bolí. Asi mi padá oko, pryč, z oční bulvy. To není přímý přenos, ale to je jedno. Ale uvidíte, hrozný saďák, teďko mi vypadne oko. Vypadne mi oko do klína, to by bylo teda něco. To by bylo virální video. OK, takže jdeme dál. Jinak asi začnu streamovat i na Twitchi. Takovýhle ty práce, který, nebo když nebudu mít připraveného třeba a budu mít chuť, tak třeba i dopoledne, odpoledne, klidně i ve všední den začnu streamovat, protože mě to zatím hrozně baví. A hrozně jsem nadšený, že to jde a že zatím všechno v cajku, není to nic extra, ale když to dopadne všechno OK, tak i o víkendech, když budu mít noční, třeba nikdo to nebude, tak třeba ve 2 hodiny zapnu stream, třeba do 3, do 4. Uvidíme třeba i dneska, to je v sobotu, tohle vyjde buď v sobotu nebo v neděli, tak já nevím, já nebudu tady mluvit o streamech, které možná budou nebo byly, že jo. To je trošku problém, jo. A to jsem mluvil vlastně i v minulém videu o těchto těch věcech. A docela já nevím, no, je to asi trošku špatně, že jo. Jinak vůbec mě třeba cosplay nenačítá tyhle ty pole, ono to asi není tvořený jako pole, tady to, ale je to jenom prostě zatravněné místo a není to vytvořený pole prostě, mám takový obavy. Ono to je sice má 4, jo, ale momentálně, když já tady dám skenovat pole, počkejte, já to zkusím schválně, vypočítejte trasu okolo aktuálního pole a vůbec, ani prd. Teď mě napadá, jestli náhodou ještě není. No nic, každopádně tohle máme posečené. Já ukážu jako nastavený to. Už tady mám pár tras. Trasa, to je do sil, všechno od kombajnu a funguje mi to, takže dobrý. Zvednout, zastavit, přepnout, zvednout, zastavit. Ale to mám nacvičený. X-kem to složit, ale to už až ten druhý. Tak, paráda. Tak, OK, jedeme. Já vám ukážu to BGAčko, co mi to dělá. Počkej, ale já tady nechci nechávat ten traktor, já chci odjít na farmu, tak moment. Protože já budu muset posekat pole u farmy ještě. Nechám to tady. Jinak ještě upozorňuji, vypnul jsem si dopravu. Já to chcípnu. Takže šetříme.
Tak vypnul jsem si dopravu, protože nevím u toho farm, protože když používám ten crossplay, tak je to přece jenom takový lepší, nepoužívat dopravu asi. Si myslím, můj názor teda, aby mi někde nezůstal traktor. Je, ty máte oko bolí. A chce se mi spát hrozně. Jsem spal hrozně málo. Protože v 5 hodin mě zbudil, jsem šel spát ve 2:30 v noci a v 5 hodin mě zbudil můj synátor, tak jsem ještě pak na chvilku usnul, ale fakt to nebylo už nic moc. Ale takže asi si dokážete, a to mě dneska čeká noční ještě. V pátek, protože tohle natáčím v pátek. Tak, BGA nakladač levá jáma. Tak, to je trasa. A já jenom prosím vás potřebuji poradit, proto bych byl hrozně rád, kdyby někdo se v tomhletom crossplay vyznal, proč mi tohle to dělá. Mám nastavený 3 čekací body, mám tam 2 křížení, ale to by neměl být zase takový problém. No zkusíme tohle, jo. Já nevím, jestli musím až k tomu přijet, uvidíme, uvidíme. Měl dojet nejkratší cestou k tomu prvnímu bodu. A já bych opravdu od vás potřeboval poradit, proč mi tohleto dělá takovýhle rotiky. Zkoušel jsem to jak tímhle nakladačem, tak jsem to zkoušel tím John Deerem a stejně mi to dělá rotiku. Tady to je pozice při nakládání, nebo ne ještě? Až od tady toho péčka by měla být pozice při nakládání. Ale tak to asi jedno. Tak, naloženo. Teď mám pozici vlastně lžíce při přepravě. Couvá, to on taky v pořádku si myslím. To mi naloží. Tak a teďko napadá mě, jestli to není způsobený tím, že se to otvírá ještě tady. Jo, že tady to je to a teďko zastaví. A the end. The end končí. A prostě dál nejde. A mám vlastně to péčko, by měl být vykládací bod tam, že jo, takže přesně tak podle návodu to mám udělaný a prostě to nejede, nejede a nejede. Jsem zoufalej z toho, protože bych mohl úplně krásně fungovat tady a jezdilo by mi to samo a já jsem se o to nemusel starat, takže to mě docela fakt naštvává a mrzí. No a každopádně nevadí, teď s tím nic neuděláme, vypneme to tady, počkat, ještě to tady, vypneme tu trasu. Vysypem to. A jenom kolik mi to dalo, to je jedno. Tak, necháme to tady. Výborně. Jinak tady mám taky, ale to jsem tady skládal vlastně. Jo, co ty lagy, sakra, co to bylo? No, už OK. Už OK. Tak to jsem chtěl chcípnout. Ale. Tak, jinak tady můžete vlastně vidíte třeba, když aktivuju odvozce a teďkon já tam nemám nastavený kombajn. Jo, hele, odvez bez čekání a doplnění. Mám tady od toho pole 35. Takže teďkon se vrací na farmu vysypat do sila. Jako, on teda v sobě nic nemá, ale protože jsem dělal tady to pole, tady byla řepka, pokud se nepletu, takže teď vlastně on odjíždí do sila to vysypat a já jsem vlastně tady nechal jezdit kombajn na autokombine a on mi tady odvážel sám od kombajnu, takže a jezdil vždycky, když měl kombajn 50%, tak k němu přijel, nechal ho vysypat a zase si jel někam čekat. Jo a teď vlastně míří na farmu. Vysype to do sila jakoby a vrátí se na to místo nebo k nejbližnímu nějaký místo, kde vlastně v nějakým bodě čeká na to, aby až kombajn se naplní. Vám to ukážu někdy, až budeme sklízet, určitě to není problém. Hodlám natočit i nějaký tutoriál, ale zatím opravdu v tom jsem nováček tak velký, že prostě nemá cenu natáčet tutoriál, když tomu nerozumím, že jo. Hihi. Takže asi tak se věci mají. Výborně. Takže takhle jako vysel, jelikož nic nemá, tak nic nevysypal, jo, ale je to vyzkoušený, opravdu to funguje. Jo, a teď se vrátí vlastně na ten bod, kde
kde čeká. Já bych mu možná mohl dát, protože mě se docela motal kombajnou občas, takže čekat na posledním bodě nebo triggeru, což je asi lepší, protože možná, že by mi čekal přímo tady. Že já když si na týhle souvratí, on sice bude jezdit daleko, třeba, když máte velký pole, ale teď čeká, kombajn řezačka není v dosahu, jasně, protože není na tom poli, to je celkem logický, jo. Fajn, takže jo, tohle je taky dobré, tohle je fajn. Já mu momentálně, trasa pole číslo 5, já ho ale nechci teďko momentálně. Zastavíme dovozce, vymažeme mu trasu. A vypočítá trasu okolo elektronního pole, já nevím. To je prostě, aby to vůbec nenadčítá ty pole. Jestli to dělá jenom v těch základních mapách, já nevím prostě. To znamená, že tady vlastně ten crossplay na tyhle ty polní práce je naprosto nepoužitelný, jo. Což je teda docela škoda, no. Nevím teda, jak to vyřešit, jestli to funguje i na modu, jako trasách, který tady dělám potřeba polní práce. Vypočítat trasu, tak tady mi to vůbec nic nedá. Když dám trasa okolo aktuálního pole, takže ono by se mělo označit celý pole tady. A to se neděje prostě. Takže to nevím, jak vyřešit tohleto, ale bohužel s tím asi teďko nic neudělám. Chcípni. Tak, výborně. Dobrý. Tak tohle zase nastartujeme, odvezem to. Musíme si přivést nějaký řádkovač. Nebudu to obracet teda, jenom řádkovat. Protože nechci z toho mít seno, ale chci mít prostě normální, abych to mohl hodit do jámy, siláží. Když toho budu mít seno, tak to asi kurňa k čemu to, no. To pak jedině nabalíkovat a mrsknout to prostě pak krávám do krmní směsi. Takže to momentálně řešit nechci teďko, opravdu chci si vydělat pomocí toho BGAčka momentálně, protože potřebuji hrozně moc věcí, chci koupit nějaký harvester na dřevo, chci prostě si koupit nějakou řezačku a ještě jeden kombajn, minimálně dva kombajny chci, protože jsou tady velký pole některý a nechci, aby to trvalo moc dlouho, tak minimálně kombajn ještě jeden toho John Deera si chci koupit a no, potřebuju toho moc a pak nějaký traktor, potřebuji ještě nějaký. Ale tady ten kultivátor je tady ještě ze včerejška. Toho jsem tam prostě ještě nechal. Ještě jsem opravdu neměl čas, jak říkám, včera jsem si hrál celou dobu to s tím crossplay a bohužel se mi nepodařilo nastavit. Nepodařilo se mi bohužel nastavit ten crossplay tak, aby mi vyhovoval. A hlavně, aby mi to vysejpal v tom BGAčku. A to jsem to zkoušel asi 20krát, opravdu, to možná i víckrát. Jo, pak jsem koukal na nějaký návody a tady to, a prostě to dělám úplně stejně tak, jak oni. A bohužel stejně je to špatně. Stejně mi to nechce vysypat. Jestli je to tou mapou třeba, že si to BGA tomu crossplay vadí to, že, jak to říct, že ten to výsypný místo na tom BGAčku se otvírá třeba, ale fakt nevím, fakt nemám tušení, docela dost mě to mrzí, ale pokud to bude tím, že to dělá to výsypný místo, tak ho normálně vlezu do mapy a předělám si ho, aby to fungovalo prostě. Protože ten crossplay je fakt dobrý a nechci když budu mít chuť, tak si to budu vozit sám, když nebudu mít chuť a potřebuji třeba peníze, tak mi to bude vozit automat, že jo? Což jako, proč sakra ne? Tak. Ježiš, ten je zpátky. Dopředu, tak. Výborně. Jinak docela jsem včera mluvil o ETS 2 multiplayeru, protože prej se to teď hodně zlepšilo. Od doby, co vyšel American Truck Simulator. Takže jsem se rozhodl, že si zkusím to nainstalovat opět. Ne, že bych neměl nainstalovat ETS, to v žádném případě, ale zkusím. Čekat, já nevím, co si mám. Jinak pokud máte tenhle ten mod toho Ička v tomhleto PDAčku takhle, tak můžete dát Shift a Ičko a vlastně se vám zobrazí tohle. Tak moment, tady se podíváme.
Jestli je to skutečně řádkovač, anebo je to obracák. GA820, tady to měl být, ale... To měl být řádkovač. Podle všeho, obracák. Obracák je jiný, ne? Ty, to měl být řádkovač. GA8521, jo? Tak počkej, já se radši podívám. Hele, nechci tady zase to, obracičky, řádkovače. GA8521, je to řádkovač, tak je to dobrý. Počkej. Obracák je jiný, no, to vypadá úplně jinak. OK, fajn, super. Nechtěl jsem zase to, protože včera jsem měl úplně den blbec, jo, a já na co jsem včera šel, to se pokazilo. Prostě a vy jste se asi nasmáhli docela dost toho streamu, ale mě to fakt jako říkalo, no to snad není pravda, ty vero. Takhle blbej den jsem snad, no hrozný, takže jsem tak trošku opatrnější v tuhle chvíli. Takže snad to pochopíte, i tyhle ty mé faily. Je pravda, že jsem taky hodně utahaný a jelikož se musím ještě vyspat, protože fakt bych to dneska asi nedal v práci. No, 12 hodin bouchat, to bylo peklo. Nevadí, každopádně jdeme dál, kolik máme, je 26 minut. To je krás, tak to určitě nestihneme, ale to nevadí. Uděláme to ještě tak v příštím videu, anebo bychom to udělali... Nevadí, já možná hned začnu natáčet druhý video a hned bychom to udělali třeba... No, uvidíme. nebudem to zatím teď slibovat zase nic, protože nevím, jak na tom budu. Protože já bych teď chtěl hrozně natáčet další video, klidně. Mám na to čas, mám to chuť, ale hrozně chce spát, ty varu. Já prostě jsem nevyspalej, zase. Zase dostávám takových těch stavů. Kdy prostě spím, já nevím, 4, maximálně 5 hodin denně a už se to začíná mě projevovat zase. Stárnu, no. Už jsou starý Yoda. To se hodná nic dělat. Proč mám vyhrnutý tričko, ty vole, až někam to? K ramenu. Jsem si mohl udělat tílko z toho. Navíc, když je tu zima, že jo? Celkem slušná. No nic, objedeme si soubratě teda ještě, necháme to tak ještě 35 minut maximálně. Já tam mám, myslím, i ten jsem tam nechal, že jo, ten sběrací vůz. Myslím, že jo. Myslím, že jsem ho tam nechal v BGAčku, takže to bude v pohodě. Tady nás čeká řepka, tu bych chtěl udělat nějakým livestreamu, tohle pole s řepkou. A chtěl bych, aby vlastně si odvážel traktor, aby odvážel sám. A nebo, ale tady to si chci udělat s dvouma traktorama už, takže určitě, nebo dvouma kombajnama a dvouma traktorama. Každý vlastně traktor bude mít svýho odvozce. A nebo vlastně je to řepka, takže by mohl mít jednoho odvozce, ale to ještě nevím, jak to nastavit. Takže nevím, teď je teď jak to nařádkovat. Tady to je docela členitý, takže jak to udělat na řádky, aby to fungovalo. Přemýšlím. Každopádně ho rozložíme. Zapnem. Dejva, já jsem se spletl. No, dobrý. To už to je OK. No, musíme to nějak takhle obět, že jo? To asi se nebudeme o tom nějak dohadovat. Protože mě včera, jak jsem sbíral ty balíky, tak jsem byl úplně hrozně vytočený z toho, jak jsem si to nařádkoval. Prostě jak jsem jezdil s tím kombajnem. Teď už to budu dělat úplně jinak. Prostě objedu si soubratě pomocí drtiče a no, můžu povídat do toho, že pomocí drtiče si objedu soubratě a pak teprve vlastně začnu jezdit napříč, pokud nebudu chtít řídit kombajn, tak samozřejmě ho můžu udělat tak, že si dám háčko, normálně ten jezdí taky napříč, že jo, kolem. Takže úplně v pohodě. No a pofrčím, že jo? Pofrčí to samo. Takhle by to celkem išlo. Fakt chci jenom toto naházet do BGAčka, nechat to zkvasit, ale chci to naplnit celý tentokrát, jo? Takže... Opatrně, pomaloučku, polehoučku, kolik jedu? 18, tak můžeme 15, to asi... Můžeme dát ten.
tohle by se mohlo daleko lépe sbírat. Já jsem tady to pole jsem minule posekal tak, že jsem vlastně jezdil s tímhle traktorem, měl jsem vepředu sekačku a za sebou jsem měl ten sbírací vůz a takhle jsem to sbíral, jak kreten, ale fakt hodně dlouho. Tady to je daleko rychlejší, no. Když to musím nařádkovat, tak furt si myslím, že tohle bude rychlejší než ten můj předchozí style. Nehledě na to, že si to pak můžu nařádkovat ještě víc a když se budu hodně snažit, tak si z toho můžu udělat jeden velký řádek, pojedu a budu si mi akorát plnit vůz, že jo. Takže asi tak se věci mají. Já nevím, jestli když třeba pohnojím louku třeba takhle, já nevím, jestli se to dělá, jako ve skutečnosti se těžko dělá takhle, jo. To se nedělá, ale když tady třeba pohnojím louku, že si budu mít větší množství té trávy z toho, když to pak se sbírám, jo. To nebylo. Ale docela by mě to zajímalo, pokud máte tohle vyzkoušení, tak dejte prosím vědět. Byl bych moc rád. Tak začíná mě bolet zadek. Já mám totiž tady v klíně mám mikrofon teď položený a já doufám teda tak nějak trošku modlím, že by to mohl být lepší zvuk, že by nemusel být slyšet tolik ten volant, takže jenom takhle zkouším, sice nemůžu moc hejvat nohama, abych si ho neschodil a dokud nebudu mít vlastně ten mikrofon nebo ten držák mikrofonu, tak s tím asi nějak nic moc neudělám, no. Vidíme. Po případě můžem tohle zkusit ještě sestříhat tohle video, no. Ještě mě napadlo. Teďko. Napadlo mě to teda brzo, ale... 31 minut, krásný čas. Já budeme souvrat a pak se uvidí. Budeme pokračovat asi v příštím díle, protože ony ty pole jsou tady dost velký, takže bohužel. No. To by bylo super, kdybych si já takhle mohl udělat souvrat třeba pomocí toho crossplay a pak prax prostě a jednoduše tady pustit dva traktory jako řádkovače a ono by to ono by mi to nařádkovalo krásně. Tak tady to se dá přejet, teda nějaká loužet. Loužet, co jako do nějaký louže, že jo. Já co teda jsem viděl, tak normálně u nás tady, co sekali tady louku, tak si to taky takhle řádkoval, že si vlastně objel souvratě a pak jezdil na přícik, cak, cik, cak, cik, cak, cik, cak. Takže myslím si, že teď to zrovna jako podle takový tý zemědělský, jak to říct, zemědělský hierarchie, nebo jak to říct, nevím. Tak to nedělám zase tak špatně teď momentálně, takže doufám, že zase nikdo nebude mít s mou činností problém a že to dělám blbě a ať se to i prdnu, ale tentokrát zatím toho moc není a když se koukám na ostatní lidi, nebo koukám, když jsem se sledoval ostatní lidi, kteří hrajou Farming Simulator a natáčí ho, tak to zas tak blbě teda nedělám. Dělají to lidi hodně podobně, a ne-li hůř. Takže asi tak. Člověk si to musí ulehčit, že jo? Aspoň trošku. Tak. Pecka. Musím říct teda, že jsem se do toho dostal a opravdu mě to opět hrozně baví, ten farming. Jsem hrozně rád a doufám, že vy taky teda, že mi to zase chytlo. Takže jsem zvědav, jak mě to udrží dlouho se. Jinak chtěl jsem teda zase natáčet se něco dalšího, dneska je pátek, takže, nebo v pátek vyšla, dneska je pátek, já budu mluvit o tom, jakože je, byl pátek už. Takže v pátek vyšla Subnautica, vůbec nevím, jaký to mělo ohlasy. Píšete mi na to hrozně kladný kladný reakce, ale... Kladný reakce jo, ale těch lajků je tam dost málo, takže jsem docela zklamaný. Myslel jsem, že to bude daleko lepší. A vlastně vy jste už viděli ten poslední díl, ten pátý, jestli se nepletu. A vlastně tam jsme objevili tu jeskyni, ten prostor, kde bych rád udělal druhou základnu, druhou baseku, protože tam jsou úplně jiné materiály, že? Takže tam bych chtěl začít stavět druhou základnu takovou. No a uvidíme, jak to bude všechno, uvidíme, jak se to podaří a jak se vám bude líbit ten pátý díl, ten si myslím, že bude to, ale uvidíme.
Samozřejmě chci live streamovat i jiné hry než Farming Simulator. Plánuji streamovat asi nějaký mulťák, bychom dali z toho ETSka. A to bych možná mohl dát někdy o víkendu, že mám noční, takže až se zbudím, tak bych mohl dát nějaký livestream. Proč sakra ne? Z Eurotrack simulátoru z mulťáčku. A mohli bychom se někde třeba i složit, nebo sejít. To bychom mohli. No uvidíme, jak se budu cítit, nebudem nečit to. Zase o tom mluvím, protože já zase, no to je moje hrozná vada. Já mluvím dopředu a neuvědomuji si, že vlastně tohle video, já ho musím vydat zítra, já ho musím vydat v sobotu tohle video, takže vidíte sobotním videu. Ty krásno, no, uvidíme. Tohle musí jít v sobotu, no, bohužel, to musím na neděli natočit další Farming. Do prtínka, to je bordel. Neba ne, teď mě to baví, takže nemám vůbec žádný problém s tím natočit další videa. Prostě je to super, vaše ohlasy jsou dobrý, ty lajky u těch jsou taky výborný, hlavně u toho streamu přes včerejšího. I když jsem to hrozně lamil a failil, tak jste mě podpořili hrozným množstvím lajků, což je strašně super, prostě, což je strašně úžasný a hrozně mě to baví. Takže je to dobré. Moc se mi to líbí, moc je to fajn. A dneska je to docela bez failu, ne? Velkých. Takže dobrý. Jen tak dál. OK, já to vezmu už teďko napříč. No, teď mám pohodu. Já musím točit tímhle kolečkem. Tak to mohu vzít trošku rychlejš, ne? Ať to projede to pole. Kurňa, když jsem to dělal tím jenom tím traktorem a za sebou jsem měl ten sběrák, to bylo peklo. To bylo peklo na zemi, úplně neskutečný. Koukal jsem to nějak takhle na video, jsem koukal na druhém monitoru na video a tak jsem koukal. Vždycky jsem to, no hrozný, to bylo šílený, hrozně dlouho to trvalo, než jsem to udělal. No ale dobrý. Vydělalo nám to pěknou řádku peněz, což je fajn. Což mě baví, když mám hodně peněz. Ty voda, já mám furt nějakou rýmu. Já jsem to ale tady neudělal do prkínka. Tady budeme muset nějak to pořešit jinak. Zvedni to. Tady musím dělat courať. Kurňa. Musím. To se hodně nezdělá. Já přemýšlím, jak to udělat. Ale tady bych prostě... Já se tady přejedu, ale... Začnu dělat tady. Tak tady děláme souvrat takhle. Možná se to nemusel dělat až takhle, ale to je jedno. Sakryč, co si mi toto. Co zkusím takhle. Jo, člověk má takový větší cit tady v tom, jo, ale v tom pohledu z první osoby. Hrozně daleko volant od sebe, jak on tady ten mikrofon. Už abych měl ten držák toho mikrofonu lepší. Protože ten se nasměřuju přímo před hubu a bude to daleko, daleko pohodlnější, bude to daleko lepší. Prostě. No, což se samozřejmě hrozně těším, no. To bude úplně o ničem jiném. Hlavně ten mikrofon by měl být, časem samozřejmě koupím lepší mikrofon a chci si koupit nějakou tu lepší soustavu, nebo soupravu teda. Nejen nějaký úplně profesionální natáčení, ale chci si koupit něco lepšího prostě, aby ten zvuk byl dobrý a hlavně nějaký ten směrový mikrofon, aby ten odhlučil ten poďobaný volant. Ale nemá to obrácený tady. Vzorek to má dobré. Ale stopy ne. Musím to zdát, jo. A tak. Tak, výborně.
Je dobrý to takhle zvedat, ať se to nedozážu. Samozřejmě ty, ale pak se to bude sbírat úplně jinak, že jo? Pojedeme pomalu, někam nespěcháme. Tak. OK? OK. To je parádní prácička, to je rovný, co? To je úplně o něčem jiném. Kvar na těch velkých polí. Samozřejmě, když někde něco vynechám, tak se z toho nezblázníme a nebudeme se z toho věšet, že? Dámy a páni. A tady bude zjet cik, cak, já jsem si udělal bajvočko střed a svědí mi noha a bohužel, jelikož mám mikrofon tady v klíně, tak s tím sakra nic neudělám. Tak, teďka se napojím tamhle na to, ale počkejte, abych to, ale jo, zkusím to udělat takhle, ale udělám takhle, prostě to vezmu všechno, pojedu rovno, tak, vezmu to i tady, výtečně, můj nápad jsem dostal jenom tak teďko momentálně, neříkám, že je dobrý samozřejmě, protože já těch nápadů moc asi tak dobrých moc nemám. Ale já si to chci zjednodušit prostě nějak. Zvedneme to. Fajn. Teď se chci napojit hned vedle. I když tady, ty vado, no to jsem nechtěl zrovna, ale to je jedno. Tak. Dobrý. To by šlo. Možná by se dal tady využít ten GPS mod na tyhle ty práce. Na to se budu muset podívat. Hej, to je boží, jak je to rovný. Hej, mám radost po tom včerejším fail dílu, dneska docela dobrý. Takže snad to bude OK. Snad to bude super. Kolik máme to? 42 minut. Hele, pomaličku to ukončíme, jsme se vešli do těch 45, doděláme tento řádek a kašleme na to. Já vám teda pro tuto chvilku moc poděkuju za zhlédnutí tohoto videa. Budu se snažit natočit co nejvíc videí, prostě jak jen to půjde, co nejvíc streamu, to vám můžu slíbit teď, jak mě to bude bavit. Momentálně mě to baví dost, takže nemusíte mít strach o to, že by videa opět skončily. Takže doufejme, že mi to vydrží co nejdéle. Já vám děkuji moc za vaši přízeň poslední dobou. Hrozně mi to pomáhá, mám hroznou radost z toho, jak to zatím teď všechno mezi náma šlape a ty vaše reakce jsou naprosto úžasné. Chci to fakt natáčet co nejvíc a co nejvíc farmingu, protože ten se vám asi líbí nejvíc. Takže uvidíme. Vy mi dávajte, když tak do popisku videa nějaký návrhy, nápady a prosím poraďte mi s tím crossplay, s tím BGAčkem, co bych tam měl změnit nebo jak bych to měl upravit, aby mi to fungovalo. Díky moc za zhlídnutí, pokud se vám samozřejmě video líbilo, dejte prosím like, v popisku máte odkaz na moje módy, všechny módy, které jsou v tomhletom videu použity. Budu je doplňovat, takže samozřejmě na to upozorním, když bude tam nějaký nový mod. No a my se uvidíme asi u dalších videí. Díky moc za zhlédnutí a mějte se krásně. Zdarec, lidičky.